To je. Bohre, cigáni. Kdo tady začal nahrávat? Lamelo. Lamelo, no, ty kriple. Tvoje máma, vole. A to možná taky. Ty jsi moje máma, jo, no ty vole. Jo. Stifler, no, no. Hej, kolik lidí je v těch portálů za tohle? Nevím. Dobře já, like a bob. Hej, like hej. A bob. Červy si seberte. Ty jsi čer. Červy. No. Pělem, pagem. Nepij tu vodu, vždyť ní šukaj ryby, vole. A srá taky nechodí na břeh. Jenom pár lidí do portálů, vole. Líše, resněte líše. Ne, ty kůre portály. Jebte do těch portálů, kokoti. Vedli žije. Jakej druid, resněte líše. Vedli žije, podle mojeho. Nebo on je v portálu asi. Ty vole, dvojitý cikáni, ty vole, co to je? Tu je Blazing skeleton, Blazing. Tu vzadu taky další cikáni. Dobrý, já je zprasím na chvilku, není problém. A zmrdí ta cikánská férovka, ty vole. Nás je pořád 25, ale... Hele, já jsem si to tady dostal zpět, já dostali na pět. Jo, ale jedou všichni na poset, různě. Asi ji chtějí znásilnit, vole. Věc, no. No je moc malý péra. Ale tebe by z nich bolala prdel. Když by ho obskočil všechny prdel. No asi ne. Musíš to možná promastit a pak už to jak pomáslo. Ježišmarja. To fakt, ty vole, se zvýšila radikálně teplota, ty vole, jak si přišel zase. No, no, jak kdyby si Lamelu už neznal. Už sebe fakt ta prdel pálí, ty vole, už to... Jak tě může prdel pálit, když použil lubrikant, tak nepálí. A mě pálíš to, jak je tady vedro, vole, z tebe. Tak si utrž v okno. Cigáni! Press on, heroes, tak je vyrodila, mé. Už to bude, zatlač! Chlops! Vyndej tu ruku! A druhá už se tam nevejde. Trichlejc! Boha můj. Ohni mě mostu a říkej mi kovboji. Bože, dost. Dobrý, to je jako... Jako klíček. Tak zas klid, jo. Cikáni! Jsou tady malí děti. Fakt, kde? On je tu strafty? Nebo někde je mu podobnej? U mě pod stolem, jo? Tak ticho, jo. Šmarja, tak když jsi pedobír. Pedobír, vole. Pedofilní pivo, jo? Jo. Pedobír. Co ještě neviděl? Všechno jednou poprvý, jo. No dobrý zase, vole, low health. Blazing. Kde? No to bylo teďkom tam prdnul, že jo? Takže tady je prdící buzerant. To mu opíchá matku. Snad ne. No už je rozhodně. On se ten suspenzor bugnul, ty vole. Cože? To se ti zase bugla, vole. Máma se mu bugla. Matka má laky, proto nemůže uvařit večeři, jo? Sekla v textuře. Červy! Sekla do kuchyňský linky. Pomoc! Červy na mě, umírám! Dík můru, ty to mě. Lávku máš tady. Ej, portály. Co, Lamo? Jestli máš to taky... snu, či čo? Cože mám. Ej, taky, nebo ty nalezíš do ty byl nejde nějak pomalu. Nikam nalezíš. Blazing. Bože, vy jste idioti tam lezou, on hele rivy chuj. Proč tam lezou DPSka dovnitř? A čo blbý. Kick, boom.
Tak jako tam je vždycky pět lidí, já tam nebudu lozit, no, vole, jen tak, vole. Suspenzoři, vole! Pracuju na ní! Ty, já zpracuju asi tebe, ty vole. Radši ne. Kvalitní ruční práce, vole. A to měla být výhruška nebo nabídka? Jo, to je dobrá otázka. Si vyber, to nechám na tobě. Hej, Lejmelo, budeš s náma muset chodit, bo mi nikdo nechtěl dávat hysterku. To na mě zlý. Já ti dám, kde seš, já ti udělám hysterku, vole. Teď už nechci. Já to musím na hovno. Ach jo. Bože můj. To je taky roj. Jo. Cikáni. Kde je cikáni, more? Ty vej, healujte, ty vole. To healujete jak... More, tady cikáni. Tak ty vej, si ty healy taháte z paty, ty vole. Jako já mám healat partu, ale tady healu bose, to je furt, tak jako... Neplač, děvko. Šuk, tady pláče, ty. No, 2-3 už jenom ty. To zapte, dementi. Jedu, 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 bude minus DKP, vole. Minus 50 DKP. 2600. Ole, Keleton. Udělej zle. Už umře. Prej, lejvej. Doufám, že nějaký blbec se natáhl, ty vole. Wow. Já se nudím. Děláme si to hardcore. Ježišmarja. To ještě bude vibe. Cigáni. Snad ne. Ty vole, jste pak blázni, ne? Epic fail. No protože někdo natáhl ty blbce. Ale jenme nějaký šaman, nevím. To přesně, proto to jsou guildrady, tak kdy ještě horší, ale taky blbec, troll. Skôr dovolí vo vlastné, jak keď je s cudzimi, to ja nechápam. Dík more, kde sú cikáni? Cikáni. No už ho dohýlujete. Dělejte. Power heal. Všichni, bandážujte to. Mně tu prostě padá kombat. A odkud jako jde najíst? Pičo. Ty vole. Ale jako... Ty vole, tak ale jako víš co, ty vole. Kde je? Cikáni? Jo, no ty vole, úplně. Proč já? Ne. Proč umírám? Jseš vama. Ty vole, cikáni jsou tady. Jseš jinej. Ty vole, jeďte! Tankuju! Co je, mámo? Jeď, babi. Ty vole, nech toho dědo. Pavlise. Dobre, už to je. Skoro. Konečně už jste ji udělali. Já už je. Uj, je to zabitý! A teď, a dne koňský kokot. Koňský kokot. Ty vole, dobrý, tak ty ruce dejte rovnou dlápkovi. Máš čo má resnout? Ne. Co to? Děkujem. Ty vole, ten healing 19 000. Ty ruce dlábek, nikdo jiný. Ne, dejte rovnou dlábek, když dělat sedem to. Pěkně. Ty, že to jsou nejlepší ruce na cementa. Ještě máte? Ještě máte? Ještě máte? Ještě máte? Ještě máte? Ještě máte? Jo, já najdu dlábka. Pata, grupa první! Děkuji. Jo. A teď se poperte, kásteři, bez insulatu. Kdo na mine? Ty jo, mušle si rolnul. Líš, ty vole, potřebuješ to? Tohle je best in slot na všechny castery i healery. Co se jde tak? Tak gromy, ty vole, gzu. Asi taky rovně. Gromy? Gromy? Gromy tam trovi, bych to nedal. No gromy stane. To píš, že to má do toho. Gromy, gzu. Co se jde tak? Jo, aha, jasný, jsem si říkal, proč jsem poslední, a nebo v portále. Teď? Se jde do prdele. Ještě bychom teoreticky mohli, no. Co ty, princové, to je docela jednoduchý na 25.
Můžeme jít zkusit, veď. Pojďte, prince. Sude, nezdrhej. A tam ta druhá brambora je... Já už ty vole dneska nevím, já jsem z toho kurevsky umlávanej. Já tak, ale prince poslední už. Ještě prince, ty jsou jednoduchý. No když dáme prince, jak bude jít mínus. Počkej, špatně, ale jdem. Jo, říkáš pořád, ty vole. Nešla. Na Queenu damage není. No to je fakt, to je strašný, ty vole, tohle unaví víc, než kdybych ty vole posiloval celý den. Jo, dobrý, tak dáme, kdo musí jít, jebem na to. Tak už to dneska necháme, no. Sude? A? Uděj si tu šer, tu šoveč, ne, ale už ty si to máš ty krve. A, uděláme zítra. Počkej, hoď mi ten, hoď mi věci na ten, hoď mi na Skype, jakoby account info. Já ti to když tak udělám ještě na ten, ale ještě ti tam přehodím ty talenty. Tak konec si dám. Jo asi jo, jedno já ti tam přehodím ty talenty, že jo, abys to měl rovnou udělaný. Tak se mějte, dobrý. Já bych se na to vysral, udělal bych tak to. Tak čau zatím. Čus. Čus. Hej, no fotka by byla dobrá. Tak si udělej doma před zrcadlem. Jo, dáme fotku. Počkej, pojďte, hej, pojďte ještě fotku na 2 litry. Ježiš, to je dobrá pítel. Počít 2 litry, ale já vím, tak máme, stejně tam je fotka na ten. Ty vole, jak se doma vyfuť, ty vole, s kompem před zrcadlem, vole, a dáme to, vole, na net. Byla pořádná emo fotka, vole. Byla celkem v pohodě, víš, jenom boss progress, teď fotka, ano, ať to rozklikneš a tam někdo, ten nějaký blbec u toho kompu tam, ty. Jde se do prdele. Tak to necháme, to se vyfotíme někdy, nebo chcete fotku? Nechceme! Ne. Jo, chcem. Ne. Ne. Já říkám ne, takže ne, vole. Ne, hej, jdeme ještě ten. Jdeme ještě třeba desítku, nebo takhle. To Big Shell. Jo, já taky. Třeba Ulduar. Ulduar Big Shell. Ale počkej, já zavolám fotrovi a pro ně ještě musím skáknout, že by ho dokopal, aby vylez z té hospody a... Btvo Flame Leviathan není bugle, jo? Jestli ho chcete zabít, tak musíte zabít úplně všechny věže, co tam jsou. No lidi, já vím, lidi, my jsme to dělali. Já jsem to dokonce dělal sám. Vy jste si to dělali, jo? Ty vole. Ty Leviathan, ne? A jak si užijte Ignise Pecimistra a vás opouštějí. Pecimistrové, uvaří nám pořádný koláčky, pičo. Se válí za Pecimo, no, pičo, se sud, ty má. Mě vždycky sral, jak mě vzal do toho kotle, ty má. Dlátku, sud v kotli, vole. Hm? Jakou, vole? No ty ve, jak se jmenuje, Lias? Tak ne asi, vole. User disconnected from your channel. Jo, klidně ho zvolím. Já jdu, tak čus. Čau. Ahoj. Tak až zítra, on tady stejně dneska, jsem se asi jel na televizi debil, na to vída. Aha, ještě zbý OP ho a divy ho, jdu taky sem. A ty kokoti jsou v tom, jak se jmenuje, Immersion, nebo jak se jmenuje, u těma má. User disconnected from the channel. Black Spark. Hej ti vole, já jdu jednou za čas Guild Ride, vole, a padnou mi dvě věci na ten mental. A ty ruce ještě k tomu nejlepší, ještě lepší nemůžou padnout. Jasně. A právě proto potřebuji takového sklera jako ty, abys mi řekl, jak se to má všechno dělat. Já ti vidím nějak talent, já bych se to nebyl. Jo, však jo, stejně jak zítra, já už musím jít a za druhou hodinu vstávám. Hej, Lamela, počkej, čekejte ještě. Tak se mě jej. Lamela, seš tady? Honím, co je? V tu neděli ten, máš další 25 a vedeš si to ty, já už tady nebudu, takže to si jak tak zabít. Jak já? Vedeš si to prostě, takže jestli chceš, aby se ti lidi potvrzovali na tom na forku, nebo jak to chceš udělat, to máš jednou, můžeš tam skopírovat ten formulář. Potvrzovací, že jo? Zajím jedno si skopíru mezi oči, vole, si nepřijde. Hele, neboj, můžu být potěšen, budu ti asistovat. Jo, to se mi začíná líbit.